Teďka máme sérii na posílení hlubokých příšních svalů. Jo, sválně záměrně zmiňuji hlubokých, protože to bude asi něco jiného, než jste zvyklí. Ten koncept gyrotoniku a gyrokinesis těch metod používá posílení břišních svalů vždycky v poloze páteře v oblouku. Říká se tomu cradle position, je to jako pozice kolíbky a vlastně to zabezpečí, že používáme ty hluboký břišní svaly, které se upínají na tu páteř a který potom drží tu posturu. Protože když děláte jenom sklapovačky nebo sedilehy, to tělo zatne a automaticky to napětí jde do těch povrchových svalů a ty nemají žádnou návaznost na posturu. Takže když jsme mluvili o tom rychlým pružným pohybu, tam je potřeba, aby ta postura, aby ta kostra měla tu oporu a ten hybný motor té kostry jsou ty vnitřní svaly, které se na ní upínají. A čím víc vy budete posilovat ty vnější svaly, tím ochablejší budou ty vnitřní. To je to, jak to tělo funguje. Jo? Čím víc budete tady mít ten six-pack, tím víc ten vnitřek bude úplně prázdný a pak prostě nemáte tu sílu, všechno budete dělat přes to zatnutí, jo? Přes to kumulování toho napětí, místo toho, aby se to napětí uvolnilo a ta síla šla zevnitř. Takže začínáme v poloze v leže, opíráme se o předloktí. Páteř je přitisknutá k podložce až k hrudní kostičce. Jo. A musí vám ta poloha být pohodlná, jste tam opřený o ty ruce, takže ta páteř je vyvěšená, jenom cítím ten tlak toho bříška proti té páteři, aby ta páteř byla až k té hrudní kosti přitisknutá. Opřeme se o ty ruce, zvedneme se, takže čelo jde ke kolenům. A tady se snažím vytvořit co největší oblouk v té páteři. Pak ty nohy vytáčím a s výdechem roluju obratel po obratli. A pozor, nejít jedna, druhá, jdu rovnoměrně dolů. Jo, musím rovnoměrně zatížit ty paže. A jdeme to dynamicky. Paralelní nohy vytočím a vytočený je propínám. A s výdechem břicho tlačí páteř proti podložce. Obrátíme to, takže začneme vytočenýma nohama, ale ta páteř je v tom oblouku. Spojím nohy a pokládám. Opírám se o předloktí. Je to zároveň i mobilizace na kyčelní klouby. Vytáčím nohy, vtočím a položím. A vytočím, vtočím a položím. Tak, urovnám si tu pozici. Posuňte si ty ruce, kam potřebujete. Teď budeme měnit nohy, jsou mírně pokrčený v kolenou. Ta výměna je vzduchem. A v téhle pozici se opřu o stojnou nohu a pomyslně přitáhnu koleno k čelu. Není to tak, že opravdu tu nohu fyzicky přitáhnu, ale je tam jenom ten záměr, aby to tělo zůstalo v tom prodloužení a nepoužili jste zase ty přitahovače a ty svaly neskrátili. Takže si připravím tu pozici. Jedna noha nahoře, druhá na zemi a jdeme, měním. Opřu se o tu stojnou, takže ta pánev s tím výdechem se ještě podsadí. A měli byste cítit ten hamstring a ten rotátor, spodní stehenní sval a ty hluboký rotátory. A ten výdech je v oblasti pupíku. Jo? V oblasti pupíku se ta páteř nejvíc přitiskne k té podložce. To samé s vytočenýma nohama. Dopnutý nád, dopnutý prsty, tak opírám se o tu dopnutou nohu. Spodní noha propnutá, horní přitáhnu úplně k hrudníku, tu spodní na zem, aha, a opřu se o patu a vyměním. Opřu se o patu, stojní nohy a vyměním. I ta spodní noha musí pracovat. Lokty víc a tělo, Niky. Dopnutá tah v té nožce a přes ten tah je tlak dolů. Jo, vždycky je tam tah a tlak v tom pohybu. Opozice, kontrast. Ty nohy táhnu do protilehlého směru. To vytváří taky balanc a harmonii v tom těle. Kontrast pohybu. Teď nožky spojím a propínám. Nádech spojím prstama, jsou vytočený. Bedra přilepená, lokty za tělem, Niky, zasedej si ty ruce víc za tělo.
scissors, nůžky. Dejchám. Helikoptéra. Raz, dva, vykroužím. Raz, dva, vykroužím. Nespomaluju. Jdu nahoru. Aha, pulzace. Vydržím. Dlouhý výdech. Ještě. Propínám nohy, ruce za hlavu. Držím. A položím, uvolním. Úplně se povolte a snažte se vnímat zatížení, rovnoměrné zatížení páteře, abyste nebyli prohnutí. Ruce jsou nad hlavu v mírném pokrčení a úplně to tělo uvolněte. A jenom volně dýchám, nádech nosem a výdech ústy. Hluboké uvolnění. Úplně povolte všechny svaly. Super. Tak, teď se znovu protáhněte jako v posteli. Ruce i nohy a zakroužím od kotníku a od zápěstí. Jenom kroužím. Tak. Protáhnu tělo. A uvolním.